Ahoj lidi, já vás vítám u nového videa. Dneska to bude z Five Nights TD. Takže se na to jdeme vrhnout. Jdeme do hry. Tak. Trošku jsem to hrál. Trošku. No to dám. Mám 60 venů. Tady mám ještě kaskýko vlastně. Nejde zvyknout vlastně. Můžu to nebo to dobře. Já nedole je slabé, ale to tady rychle se dostalo. To bych chtěl smysl to. No to tady začervíme tu první hru. Tak. Není mi vůbec rozumět přes zvuk hry. Protože já podružím na čtvrtý nevím, jestli to je noc nebo to je hra. Na čtvrtý a jdu na poslední noc. Tam je jediná chybí. Tuhle hru moc dlouho nehraju, ale je ale dobrý. Takže tady už potřebuji nevím domů, jsem to jde vlastně budu domů. Teď mi vlastně to ubere. Dobře. Bum. Děkuji. Dobrý. Ne. No tady mi to si musím dělat. Potřebuji vlastně nějakou čeku. No, sakra. Bezpočítí. Hazejte. Sakra. Sakra musíte to hodit. Sakra. Je to mít něco. Musíte sledit. Jo. To se hodí. Já jdu na jináčí hru. Já jdu třeba na... Já jdu úplně od první hry a to je... To je pátý. No takhle, to je tak potom. Tohle ale bych byl strašně lehký. Strašně lehký. Ne, já vlastně musím to špatně. No, to první peníze na tyhle. No tohle. To je rozhodl zemí. Kde? Zemí. Zde? Ne. Rozhodl. Nerozhodl. Nejsou takhle. Zarodí. No, to bylo jak se rozhodl, jenom to rozhodl. Vlastně. No, to předávali. Tak já to zavám, prostě to představím. To je zemí, pozici.
No tohle můžu předávat. Bum, a už nic, nikdo. To taky zbyli věcí. Tak mě to dělá, to podívat. Takové pár, nemá to rozdělé, nevím, nemá to, nemá, ruku. Nemá to přijít. Menu ten nemá, no to má nějakou všechno, ale to je skudanej. Nebo zase, to svým taky, zombie infekce. Musíš nebo svým zasměte. Máme dávat dva. Já to prostě jako dám hlasat chvíli. Oni dávají zase to 375, tak si znamená. Zase je docela pomalý. Jak si můžu svůj sebe. Takhle. Tak si útočí. No, tak slyším. Takže, Bonnie. I am no longer trapped. You're trapped here with me. Ještě mě nemáte, to nás vyhnou. Ty dáváš... Kolik ty dáváš? $300. Tak toho bychom mohli dát. No tak to je úplně... This can't be happening. Zasekanej. Je to sekačka. Takže drát. Takže můžu brát kapek. Je to už takovou tu končil, protože to bude na ukázku. To možná se udám další video. Tak napište do komentářů. A když jsme u těch komentářů, buďte prosím FGR. Byl bych moc rád. Ale jinak na vám říct, co myslím. Už vlastně myslím, ale já si prosím nějak co tam. Estale. To je tak super. Má nejlepší vyplňové dotační. Ale jsem to potom dělali dvakrát rychle. Ten se přidám i golden prodej. Já si mi to vylepšení. Teď Bonnie, to si golden je. Takže jsem Bonnie, golden a já ten ne. Tyhle jsou to drahý. Drahý. Strašně drahý. Mám to 1000
Tak, jasně. A video to bude rovnou. Takže... No už to dělám jako. Dvojkový animatroniky na skoro. Třeba bude chtěl, tak má spůlku, nemá vrstku, tak tam si dám že má zuby. No pak jako napište do komentářů, jestli překrytovat. Tak někde nechtějte like. No, teď jde nějakou otázku. Seems like Chibi got sent me here to get you. Только пику. Смотри, это будет на сторону, потому Lobby? Ještě si tam něco v lobíčku podíváme, ale jinak to už bude konec. Mám 6 000 no tak už si dáme ven ta vyžrání. A to za 50, tak to nefunguje. Tam je teď to nebere toho, co jsem ty zmáčko. To už bylo 10. Tak to vedle, to je za robuxy. Nevím jak, ale to je za robuxy. Tohle je jediná arkáda, kde tohle funguje. Takové, že to vezme z toho. Jak se to normálně objeví na obrazovce. Tohle přímo nefunguje. To je, no. Abych to shrnul, otevíral jsem jenom vajíčka a vzal jsem si možná ještě něco. A prodával jsem. Pro ekonomii. Kde? Tu. To už viděl. Takže já mu jdu dát tak trade ještě. Ale ne, tohle už bude poslední video, tak čau lidi, já se s tím loučím. Dejte první odběr, like, napište do komentářů něco, kdybych se ode mě udělat sérii a čau.